Jak začít? Tohle není speciál za milion odběratelů. Ale cítil jsem strašnou potřebu vám poděkovat snad všude, kde to šlo. Protože je mi jasný, že ne všichni z vás sledujete všechny mý sociální sítě, takže by se to třeba k někomu nemohlo dostat nemuselo dostat. A já vám chci všem strašně poděkovat, protože jsme včera přesáhli milion odběratelů na YouTube, což je pro mě šíleně nepředstavitelné číslo a doteďka to pořád tak nějak nemůžu jako vstřebat, že se to vlastně pořád stalo. Ale vy jste to dokázali. Vy jste ty, které musím poděkovat, protože já jsem vlastně jenom ten, na koho se koukáte, ale ve chvíli, kdyby se na to nekoukal nikdo, tak by tady nic takového nebylo. Takže chtěl bych vám strašně moc poděkovat za všechnu podporu, co jste mi už vlastně od roku 2009 dávali je to pro mě šílený. Stalo se to všechno tak strašně rychle, že mě se stalo ze zábavy, kdy jsme prostě s kamarádama jenom hráli hry, seděli jsme prostě v našich pokojích, tak se to přeneslo najednou v něco, co sledují sta tisíce lidí. A je to, je to hrozně šílený. A proto bych chtěl hrozně poděkovat vám, co to sledujete, co to podporujete, ať už mě Píšete do komentářů, do zpráv, nebo mě potkáte na ulicích, na zábavách, kdekoliv. Bez vás by tohle nebylo možné. Dál bych chtěl hrozně moc poděkovat všem mým kamarádům, co mi pomáhají dělat moji tvorbu, protože bez vás by to taky nebylo. Absolutně takový, jaký to je teď. Spoustu, spoustu mých kamarádů mi pomáhá už od začátku. Vlastně díky kamarádům i natáčím, protože mě ukázali, že něco takového vůbec jde dělá, takže strašně velký dík patří všem mým přátelům, co mi pomohli, nebo co mi teďka pomáhají, anebo jenom jsem kvůli ním začal natáčet. A asi úplně největší poděkování patří i mojí rodině, která mi pomáhala od začátku, podporovali mě v tom, co jsem chtěl dělat a bez nich bych asi taky nebyl tady, kde jsem teď. Takže ještě jednou všem vám chci hrozně moc poděkovat. Díky, že mi dáváte tuhle šílenou podporu. Budu se snažit vydat speciál co nejdřív, co to půjde. Vy si zatím užívejte moje další videa. To je všechno, co jsem vám chtěl říct. Pokud nechcete přijít o nic dalšího, tak můžete sledovat moje další sociální sítě. A hlavně dole vedle tlačítka odběr klikněte na zvoneček. Aby vám chodili všechny moje nové videa a nepropásli jste třeba speciál. Ještě jednou díky moc, hrozně se opakuju, ale to je všechno, co vám dneska chci říct. Nemohl jsem to nechat až na speciál, protože kdo ví, kdy ví, a měl jsem strašnou potřebu vám prostě poděkovat za to, že tady pro mě jste. Ještě jednou díky a mějte se krásně.